Ahoj, děti, jsme na straně nadepsané h a pustíme se do čtvrtého cvičení. Tento typ cvičení zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte a potom se vraťte. Určitě řešení porovnáme. Dejte se do práce. Tak máte hotovo. Tady ten typ cvičení bez čtení, zadání hmm, nejde vypracovat. Co tady je? Nakresli duhu. Aha, duhu, duha. To je takový barevný oblouk, který se občas objeví po dešti, když je, když je potom jasno. Takže duha je barevná, takže já budu muset malovat barevně. Tak jo, tak začnu. Tam je nejdříve červená a říkal jsem, že to je jako oblouk, takže tak -a, -a, a jaká barva je tam potom? Poraďte mě, co tam máte, jestli jste měli, jo, takže potom máte oranžovou, jo, takže potom dáme takhle pás oranžové barvy, no, Pomalu. Dobře. Jaká barva následuje potom? Co tam máte? Žlutou? Dobře, tak žlutou tak jedeme. Tak pěkně, aby to navazovalo. No, Trošku se mi klepe ruka, ale to zvládneme. Dál následuje. Aha, říkáte zelená, tak zelenou. Tak zelená. Část duhy, tak a tady se mi to rozjelo, takže to tady takhle opravím. Tak, potom modrá, tak, takže takhle. tady to víc přejedu a mě ten tak. Tady ještě. Ale světle modrá, teďka ještě tmavě modrá. A už budeme na konci. Už jich máme kolik? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ještě ta sedmá. Jo, fialová. Kde pak já mám fialovou? Tady. Tak a takhle. A tady to ještě jakhle dotáhneme. Tak, a já bych měl duhu, ale ta duha ještě, aby byla trošku v krajině. Že jo, tak ta duha se mi takhle někde objevila. A tady třeba takhle vede cesta. Tady za ten kopec. A tady bude ještě nějaký strom. A tady uděláme také nějaký strom a objevila se za jasného slunečného počasí po dešti. Tak, takhle ještě zatočím tu cestu. Tak, výborně. No, já si myslím, že mě se tentokrát ten obrázek docela povedl. A co vaše duha? Jsou tam všechny barvy? Mhm. A jsou takhle srovnané za sebou? Jak mají být? Výborně! Gratuluji vám k vaší duze!